vítám vás z mého prvního videa z Robloxu. Dneska si tady zahrajeme Admin Evans v Slime RNG. Tak doufám, že se nám bude video líbit a když se nám bude líbit, tak dávajte like a odběr a my jdeme na to! Ale jak vidíte, tak můj nejlepší slime má 31 milionů, jo? Takže jako v tomhle nejsem dobrý. To je jenom 4 minuty. Tak dáme si, co bychom si tady mohli. Tak upgradenout. Můžeme si upgradenout slime sloty. A jakož kolik máme peněz, tak já si to asi i klidně upgradenu. Takže upgradeuj si to. Vypadá celý před Admin Evans. Ale ne, to je jako bude to, ale není to nic, no, prostě jako tohle bude crazy, takže jenom 2,5 minuty. Kauka lidi, no něco padá, ale nebude to nic dobrýho, jen se 500 něco a je to asi shiny a co to mám pravdu. To není to možná si mi zařadit do mých, proč mám tady tohodle, dobrý. Ale každopádně tady to jsou moje best chest slimeů. Tak, 7. Jo, 7 slimeů. Takže lidi, už to jenom 1 minuta do Admin Abuse. Už jenom 30 sekund. A live, nebo tam přečíst písmeny příčníky. To bude to dobrý. Já se popravdě ještě v životě nebyl na Slime RNG na live eventu, protože to hraju celkem nově. 2-1. A let's go! Paněme Big Spidey rovnou do toho. Vypadá to suprově a máme Admin Abuse, pardon, spin. A co mi padne? Ne. Lak 16krát! Oh my god! So Abuse spin! Oh my god! Co mi to bude padat, jako zavět si úplně běžně Orbiča! 126 000, tam! Going to be... Oh, bude mi to... Roll column, den co to znamená, ale den to Admin Evans spin! Ale něco mi padá z nebe! Co? 7 milionů, co to bude? Mašinka. Huge machine. Moje první huge. Oh my god. Co mi padlo? Big dice. Oh my god. Něco milionovýho. 8, kámo. Už můj druhý nejlepší slime je tohle. Admin Evans spin. Oh my god. Co to bude? To se mi něco padalo. Tak to je jakože opravdu no. Co mi padne? Inverted dice, tak chtěl inverted dice. Ale jako jo, jde to. Ale Admin Evans spin a padá mi zase něco dalšího. 3 miliony. Stormy. Gub 2krát, OK. A teď se mi něco padá z nebe. Abuse spin číslo 4 nebo 3, něco takového. Prosím, inverted tak. Nebo jackpot spin! Prosím! Oh my god, jackpot spin! Oh. Aha, to bych měl dostat. OK. Oh my god! 1,21 bilionů! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Tak to je šílený, nějaký Admin spin. Co mi padne? 4 000, oh my god. Gupu mi, co dostal, oh my god. Oh my god. Co mi padne? Feeding expand. Můj co dostal. Oh, další Admin Abuse spin. Oh my god. Wow! Oh my god! Lak 128! Oh my god, jaký budu mít sakala? 60 000! Oh. Spin, co nevím, jak to je fakt šílen,
co vypadá. A padlo mi, že roll, jo, oh ja. Další admin abuse spin, musím říct. Teď to ani nebudu stříhat, když to prostě nemám dost stříhat, protože to je tady důležitý v tomhle. Vykroky, ten okamžik. Mega moc, držte nic našeho splácení, pane fakt něco mega dobrýho. Ať mě to padne. Jako tady tahle Shines Abuse spin. Z další, to se mi to padá z nebe. 500 000 elektrární. Tak já, tak. Co mi padne? Gul 24. Sám nic. Gul by se mi zrovna hodil víc. A co jste admin abuse? 17 milionů. OK. Admin abuse spin. Transcendence. Unicorn. Kolik 4krát. Oh my god, tak nechci to vydělat gluky. OK, admin abuse spin další. Bonus, prosím. Bonus, mám jackpot. A dá to nám bude šumat 4krát, ale mám jackpotu. 12 Big Orbit, jako oka, co vypadá, co to je? Oh. Admin abuse spin. Co padne? Shine dice. Oh my god. A já? Jo, aha, on to možná začít rovnou v tom. Oh. Asi se mi to padá, lidi, to je skvělý event. A mě prostě to pořád 53 milionů, oh my god. Asi vypadá admin abuse spin, co nám padne, co nám padá? Ne. OK, coins, krát. Jackpot spin! Pojď. Je to tam. Proč, prosím. Tam asi ani nic zbylo nebylo. Byl jsem jen, nebyl spinu, menší lák, bohužel. Rušel. To je nějaký dobrý lák zase. Nebo vlastně jackpot. Nebo Inverted Dice. Nebo Group 64. Lák, no, jak si to na tom bylo zvládat? Jo, spin. Clover lock. OK. Ok, admin abuse spin, další. Co padne? Lák 10krát. OK, no. Další admin abuse spin. Oh my god, lidi, co padne. Podívejte, no, prosím. Ne, rostný, proč ty tak blízko inverty. Jsem panáč, kolik se padlo. Kámo, je... Oh my god, je to velkýho mi padá, něco extra velkýho. 500 milionů, můj druhý nejlepší, oh my god. Oh, secret. Inverted. Co padne? Pojď něco dobrýho, loot drop. Sword fruit. What the hell? Další admin abuse spin. Něco mi zase padá, ale nic to tam nebylo. Invertida, prosím, stůj. Oh my god, inverted. Ne, já chci něco vypadlo, ne. Až už mi nic nepadá, já chci něco snížit, to třeba inverted dice. Jo. Aha. Abuse. Spin. Ani na konstrakci.
Karol Kolumn. Padnie w tego. Już, spin. Już ja mam. O my god. Guys, enemy locations. Oh. Slam damage prawie oka. Także to był sobie albo będzie do właśnie tak będzie trafiony. Po prostu. Nice! Oh my god, oka, to nie bez szkoły, to mega długo, to mega. Tak, chodź, nie wydaje się, co się aha. Oka, Agash, Edwin Spain. Okay, lag 24 puls. Okay. Aby spin. Nie wiem, które trafy to jest, ale to świetnie. Ale łatwo liczyć. Ten Abuse Spin. Co nie pada? Spike Radna. Ja bym chciała spać buty. Może by to była jakaś prosta. Aga słyszała, że a tak to sobie. Bonus. Rozpił aparat trylionów i pytaj się czemu, na tydzień. Prosi, aha. Come on. In Abuse Spain. Destroying all columns. Spin. Come on, ten ghoul! Czerwona. Lat oka. West. Nie zasypa raz nowe. Co tam mówiło? A rozkryt. Okej. Choć po... Tylko z tym ta płata jest rodzina. Trzejpie. To jakiej głupy. Ten głup 4 krak. Stój. Jest. Głup 4 krak. Okej, nie poszli admin Abuse Spain. Dawaj to lajka, odbieraj jak nie padnie co dobrego. Pojdę, proszę. Please. Co to jest? Proszę nie patrzeć. Ja!
jackpot! Ty pořád jsem si měl psát víc, jak to můžete dát. OK, jdem na to. Jackpot. Tak, no, to si na mě dobrý. No, takže lidi, tohle vypadá, že konec eventu. Tady dát mě tak action, ale to už nějak nemůžem. No. Takže už jsme dokonce mám i o 500 víc rolů, takže na tomhle live eventu jsme vytočili 500 rolů. No a lidi, děkuju vám za to, že jste tady tohle video stídli, když vím, že vás třeba moc pobavilo. Děkuju vám moc za to. A tak, kdybyste fakt byli tak hodní a dali mi like, aby moc by mě to podpořilo. Vlastně nás by podpořilo, tak kdybyste byl tak hodný, tak prosím. A tak vidíme se příště u dalšího videa, tak čau!